ve škole bavila hodně věcí a dlouho jsem si nemohl vybrat. Bavil mě dějepis a bavila mě hlavně botanika. Takže jsem dlouho si myslel, že budu botanikem. A pak se to všechno nějak jinak. Proto dělal jsem v životě všechno možné, jenom ne botaniku a dějepis. No a nakonec jsem skončil na univerzitě, protože mě zajímají vlastně instituce. Dneska mě nejvíc zajímá, jak to je, jak je ta společnost udělaná přes ty instituce. Přes právo, přes hospodářství, peníze, mocenské instituce a tak dále. Tak to mě dneska nejvíc baví. My, když jsme chodili do školy, tak to si jako kluk nemohl dovolit, aby ho něco rozčilovalo. Ale něco jsme neměli rádi, to je pravda. Tak já jsem třeba neměl rád chemii, anebo jsem neměl rád hospodářský zeměpis. Co mě velmi nebavilo a otravovalo, bylo učit se jazyky. Ačkoliv se mi pak ukázalo v životě, že to je to nejdůležitější, co jsem se v dětství naučil. No a dneska mě vlastně vadí, jak je ta společnost taková rozhašená, rozhádaná a hrozně se lámu hlavu tím, kde se to vzalo. Protože vlastně žijeme si docela pohodlně, bezpečně. To se o tom našim dědečkům ani nesmělo mít takovýhle komfort, jako máme dneska. A přitom všichni jsou naštvaní, hádají se, tak to mě tak jako vadí.